Odemykáme prémiový obsah. Ahoj. Čau, čego, dobrý. Tak povídej, o toho jsem tady, kotě. No, ta holka nemůže být pana. Plácneš v pátek, klepe se ve středu. Populární online tvůrci. Říkáme mu král kár. Vyspal bych se s někým jináš. Ty v***a, čau. Nic složitýho. Hurá! Ty vole. Exkluzivní paywall content. Já jsem steak. Tohle segment. Hodina pravdy. Jsem učitelkou. Mega vtipný. To ti můžu udělat. Aha. Aha. Unlocked. Sledujte na Očku.